Dobrý den, vážení zákazníci. Dovolte mi, abych vám představil moc hezké a stylové dětské kotníkové boty od Adidas Originals Top Ten High. Díky vyšší stavbě boty dobře drží kotník a díky tomu jsou nohy správně stabilizované. Top Ten High jsou tmavě modré barvy a na boku mají tři bílé proužky, které krásně doplňuje barevný lem kolem paty. Zde najdeme proužky v kombinaci červené, bílé a šedé barvy, doplněné o tmavě modrý znak Adidas Originals. Znak a nápis Adidas Originals najdeme také vzadu na podešvi. Na jazyku je emblém Top Ten High a součástí bot jsou stylové šedé tkaníčky. Tyto boty jsou opravdu stylové a klidně udělají dojem i na menších dámských nohách, přestože jsou dětské. Uvnitř boty je speciální vložka Ortholite, která účinně odvádí pot a napomáhá správnému vysychání bot.